máme tady v tom našem peněžním systému centrální banky, komerční banky, máme samozřejmě, máme politiky, máme vládu. Je určité, samozřejmě v poslední době je celkem silně akcentována například skutečnost nezávislosti centrálních bank. Teď nemluvím třeba o České národní bance, ale mluvím spíš třeba o americkém Fedu, kdy třeba v posledních týdnech, měsících vidíme třeba permanentní tlak prezidenta Donalda Trumpa na, řekněme, nezávislost americké centrální banky, na to, že dává doporučení, co by měla centrální banka dělat, vynáší soudy nad její měnovou politikou, což třeba v minulosti tohleto nebývalo. Ale abych tu otázku zobecnil a nezabíhal příliš do podrobností, můžeme se, jakou podle vás hrají roli, řekněme, peníze jako právě prostředek k řízení společnosti, jaké to případně má stinné stránky nebo nějaké kladné stránky? No tak, jak jsme o tom tady hovořili, i se to dá ilustrovat třeba na té rodině, tak peníze bez pochyby jsou nástrojem moci a tento nástroj je jaksi strukturami, kterým jsme tu moc svěřili, prostě využíván. Ať už nepřímo, že jaksi jsme motivováni i třeba něčím, co na první pohled s penězi nějak nesouvisí, jako je známkování ve školách, tak jsme prostě jaksi formováni k určitému jaksi typu chování, které nás jako rodiče, jako děti, jako dlouhodobě vlastně někam směruje a pro stát různé nástroje, které může používat, to znamená, jestli se někde platí, neplatí školné, přes daně, přes různé podpory, dokonce i způsobem, který nevidíme, že velkou část vlastně peněz, která se nás týká, tak našima rukama ani neprojde. Když někde jsme zaměstnáni, tak vlastně různé ty sociální odvody a jako daňové, tak to vlastně jako, že se odehrává jako úplně mimo nás, ale jako zásadním způsobem vlastně nás to samozřejmě jako nakonec ovlivňuje. Tak to je ta úroveň jednotlivce, ale i to, co jste zmiňoval u prezidenta Trumpa, tam bych třeba dodal vlastně, že se v jeho pojetí peníze stávají i nástrojem války, to znamená vlastně tlak na Irán, tím, že mu chce zabránit, aby používal dolary při vývozu ropy. Vlastně evidentně z pohledu tedy našeho milovaného Clausewice, prostě náhrada vojenských prostředků prostě jinými, a to peněžními, ale je to vlastně jako prostý ekvivalent. Takže od nástroje, který přímo či nepřímo stimuluje nějaké chování jednotlivce v rámci nějakého státního nebo obecního celku, včetně různé prostě daní ze psů a podobně, to všechno do toho jako samozřejmě jako patří, tak vlastně stávají peníze prostě nástrojem mezinárodní politiky, čím dál otevřeněji a více u toho prezidenta Trumpa nebo u toho zmiňovaného Iránu je vlastně jako, že teď celá série těch obchodních válek, jako, že, které vlastně v posledních 2 letech na všech frontách Spojené státy otevřely. Takže jako ano, do dnešních časů možná do jisté míry skrytá vazba moci a peněz zřejmě vlastně tam byla vždy, ale dnes je vlastně jako, že stále viditelnější.